Shubha Shubhapalareva Moksha Sarikama Bandhanai Nyasa Yoga Yuktana Mukta Mama Paishasi. This way you will be freed from bondage, work, and its auspicious and inauspicious results. Your mind fixed on me, and this principle of renunciation will be liberated and come to me. Překlad, tak nebudeš poután prací a jejími příznivými a nepříznivými výsledky. Myslí na mě upřenou, v této náladě odříkání budeš osvobozen a dospěješ ke mně. One who acts in Krishna consciousness under superior direction is called yukta. Význam. Ten, kdo jedná vědomci Krishny pod vyšším vedením, je nazýván yukta. The technical term is yukta vairagya. Technický odborný výraz yukta vairagya podrobně vysvětluje Rupa Goswami. This is further explained by Rupa Goswami. Anasaktesha vishayan itaham uyunjitaha Nirvanda Krishna Sambandhe Yukta Vairagya Muchite Bhaktamisamrita Sindhu 2:255. Rupa Goswami says that as long as we are in the material world, this material world, we have to act. We cannot cease acting. Rupa Goswami říká, že dokud jsme v tomto hmotném světě, musíme být činní, nemůžeme přestat jednat. Therefore, if actions are performed and fruits are given to Krishna, then that is called yukta vairagya. Když tedy konáme nějakou práci a její plody odevzdáme Krishnovi, nazývá se to yukta vairagya. So someone may think that if I work for Krishna, if I give the fruits to Krishna, what will happen to me? Takže někdo by si mohl myslet, když já odevzdám všechny plody Krishnovi, co bude se mnou? Who's going to take care of me then if I'm working for Krishna? And who's going to look after my needs? Kdo se bude starat o mě, když já budu pracovat pro Krishnu, kdo se postará o moje potřeby? Krishna looks after your needs. Krishna dohledne na to. He's already looking after your needs. On už to dělá. Nityanam Chaitanas Chaitananam Eko Bahanam Yoga Jidati Kama. He's taking care of everyone's needs. Nejvyšší pán se stará o potřeby všech. If they serve him or they don't serve him, it doesn't matter. He still takes care of their needs. Ať už mu slouží nebo neslouží, to nehraje roli, on se stará o každé. What is that in the Bible? Lilies of the field. Bibli, co se říká? Anyone familiar with the Bible? The lilies of the field. Huh? To se říká dneska, že na den příští den má svý starost a že nicely dressed. Bůh se stará o všechny živé bytosti. Ptáci nepracují a přesto má něco jíst. Yeah, I'm saying lilies in the field. But yes, that's the idea, that God takes care of everyone. To je to pojetí, že Bůh se stará o každého. And whether they serve him or not. Ať už mu slouží nebo ne. But those who serve him, he takes special care. Ale o ty, kteří mu slouží, se stará zvlášť. Is that fair that he does that? Je to tak férové? That's fair. Yeah. Because they are completely dependent. Protože tito na něm zcela závislí. Like a mother, she has 10 children. Jako matka, která má 10 dětí. So she takes care of all the children. Stará se o všechny. But the small baby, the infant, she takes special care. Ale zvláště se stará o to nejmenší, o to nemluvně. If the little infant cries, she leaves all the other 9 children and goes to that one. Když to její mimino začne brečet, tak nechá těch ostatních 9 dětí a jde se starat jenom o to mimino. Where's your group here? So, in other words, why does she do that? Because
little baby, the infant, is totally dependent. A proč se tak chová ta matka? Protože to nemluvně na ní naprosto závisí. And the baby, the infant knows that I have no other hope, no shelter. A to mimino ví, že nemá jinou šanci než tu matku do učištění. The baby knows I'm helpless. If my mother does not feed me, I'll die. Dítě ví, jsem bezmocné, když mě matka nenakrmí, zemřu. So similarly, the devotee, Yukta, he knows that only Krishna can take care of him. Stejně tak oddaný Yukta ví, že jenom Krishna se o něho může postarat. He knows, what can I do for myself? I can't take care of myself. Ví, co já bych mohl pro sebe udělat, já se o sebe nemůžu postarat. I may have very nice medical insurance, and I have good fencing around my electrical fence around my house. Můžu mít velice dobré zdravotní pojištění, můžu mít elektrické jako plot okolo domu. But still, that doesn't mean I'm protected. Ale to neznamená, že jsem ochráněn. So the devotee knows, only if Krishna gives me protection. And the non-devotee thinks, yes, I'm taking care of myself. I'm doing everything. A neodaný si myslí, já se o sebe starám sám. I don't need Krishna. I'm self-sufficient. Nepotřebuji Krishnu, jsem soběstačný. Self-made man. I can protect myself. Člověk, který stvořil sám sebe, může ochránit sám sebe. Ne. No one can protect themselves against death, old age, disease, or rebirth. Nikdo se nedokáže ochránit před smrtí, stářím, nemocí nebo znovuzrozením. Continue. Actually situated in renunciation, such activities clear the mirror of the mind, and as the actor gradually makes progress in spiritual realization, he becomes completely surrendered to the Supreme Personality of Godhead. Takové činnosti, které jsou ve skutečnosti na úrovni odříkání, čistí zrcadlo mysli. Ten, kdo je provádí, dosahuje postupně pokroku v duchovní realizaci a zcela se odevzdává nejvyšší osobnosti božství. Therefore, at the end, he becomes liberated, and this liberation is also specified. Nakonec ho proto čeká osvobození, které je také přesně popsáno. And this is another feature of serving Krishna, is that as one serves Krishna, he makes advancement and he gets more realizations, more expertise. Takže to je další rys služby Krishnovi. Čím více mu sloužíme, tím více získáváme realizaci a stáváme se větším odborníkem služby. In other words, Krishna is helping him. Krishna jinými slovy nám pomáhá. It's not that he's doing everything on his own, by himself. Ne, že ten oddaný dělá všechno sám. It doesn't just depend on his ability. Nezávisí jenom na svých schopnostech. Krishna is helping him. Krishna nám pomáhá. He sees, oh, this person is trying, so let me give some encouragement, let me help. Vidí, tato osoba se snaží, tak povzbudí. Just like sometimes the government, if they want to encourage people to open small businesses, they say, if you put down 20%, we'll put down 80%. Jako vláda se někdy snaží podpořit malé podnikatele, tak říká, když vydáte 20% do toho, tak my vám přidáme 80%. Někdy. Někdy taky ne. But generally, the government wants to encourage, so they offer to make some matching. You give this much, we'll give this much. Takže někdy vláda chce pozbudit nějaké aktivity, tak pozbudí tím, že řekne, ty dej tolik, my dáme zbytek. It's like recently we went to the mayor of Kansas City. Nedávno jsme byli za starostou Kansasu. We showed him our Krishna Loka project. Ukázali jsme mu náš Krishna Loka projekt. Very big project. Velký projekt. So I said, don't you think this would be good for the city of Kansas City? Já jsem říkal, že by to bylo dobrý pro Kansas mít takovýhle projekt. He said, yes, good program. Dobrý program. He said, so if you come up with some big money, we'll also help out.
Tak říkal, když vy přijete, jako do toho dáte jako nějakou velkou částku, mi taky pomůže. Je dobrý. He didn't say exactly, but I got the feeling that if we came up with 50%, he would also try to help us. Já neřekl přesně částku, ale měl jsem takový pocit, že kdyby jsme dali 50%, on by taky pomohl. Now with Krishna, he gives more. Ale Krishna dává víc. You make one step towards him, he takes 10 steps towards you, or 100 steps towards you. Uděláte jeden krok ke Krishnovi a Krishna udělá 100 kroků k vám. So 10 times or 100 times more than your. In your contribution, he gives 10 or 100 times more. Takže oproti tomu, co my uděláme, tak Krishna dá 10krát nebo 100krát víc. So that's fair. Takže to je dobře. You have to be willing to make some effort. Musíme mít nějakou vůli toho udělat nějakou snahu vyvinout. Just like if you're in the ocean, you're drowning in the ocean. Jako když se topíte v oceánu. So the helicopter comes and drops down the line. Přiletí helikoptéra a pustí vám lano. Says, okay, grab onto the line. Chyťte se toho lana. We'll pull you up. Vytáhneme vás. So that much you have to do. You can't say, well, why do you want me to do so much? Můžete říct, co toho po mně tolik chcete. No, at least we have to be willing to hold the line. Aspoň se musíme chtít držet toho provazu. So, holding the line means chanting Hare Krishna. Držet se toho provazu znamená zpívat Hare Krishna. Take prasadam. Přijímat prasádam. Is it so difficult? Je to tak těžké? Hear Bhagavad Gita. Poslouchat Bhagavad Gitu. Avoid certain things Vyhnout se určitým věcem, that are not healthy anyway. které stejně nejsou zdravé. So it's not like we're giving up something good, we're giving up something bad. Takže to není, že bychom se vzdávali něčeho dobrého, my se vzdáváme jenom špatných věcí. Someone asked one of my godbrothers, he said, so what do you have to give up in Krishna consciousness? Někdo se zeptal jednoho mého duchovního bratra, tak čeho se musíte vzdát v vědomí Krishny? And the answer is you just have to give up suffering, that's all. Říká, jenom se musíš vzdát utrpení, to je všechno. Are you willing to give up your suffering? Chceš se zbavit svého utrpení? Continue. By this liberation, he does not become one with the Brahmajyoti, but rather enters into the planet of the Supreme Lord. Díky tomuto osvobození nesplyne z Brahmajyoti, ale dostane se na planetu nejvyššího pána. So Krishna has his own planet. Krishna má svoji vlastní planetu. Right? They talk about planet Hollywood. What else? Planet Hollywood. Takže oni mluví o planetě Hollywoodu. What else? Any other planet? Jsou nějaké další planety ještě. No? You don't know about these other terms they use? It's a popular term now, they say. Planet Hollywood. Je to dneska populárně říkat planeta Hollywood, místu, to je planeta. Yeah. I guess it's not so popular. Anyway, planet Krishna. Yes. He has his own planet, why not? Takže Krishnova planeta, on má svoji planetu, proč by neměl mít? There's so many stars in the sky, all planets. Tolik hvězd a planet na nebi. How many are they saying? Millions. Miliony. So why not one of those can be Krishna's? Proč by jedna z nich nemohla patřit? He can't have one planet himself. Nemohl by mít jednu planetu, on sám. He can't have life. We have life on our planet. Máme život na své planetě. And we assume there's no life on any other planet. Myslíme si, že na jiné planetě život není. Why? Proč? What's the logic? Co to je za logiku? We see on this planet there's life practically everywhere. Vidíme, že na této planetě je život prakticky všude. So why not life on other planets? Proč by neměl být život na jiných planetách? Well, they say, well, because they're too cold. There's no, they don't have any atmosphere, so they're too cold. Říkají, že tam je moc zima, že ty planety nemají atmosféru. They say there's no water there. Že tam není voda.
They give so many. Of course, they've never been to any of these places. Samozřejmě nebyli nikdy na žádné z těch planet. We get some fuzzy photographs touched up. Takový divný fotografie o tam teď mají. Have you ever noticed that the photograph, when they show the Earth, supposedly from the moon, it's one photograph only. Not many. Myslíte si, že když ukazují fotky země, jako z měsíce, tak je to jenom jedna fotka vždycky. Always the same one. Vždycky ta sama. And it's always got some clouds covering certain places. Vždycky jsou mraky nad určitými místy. But it's a little peculiar, a little curious. Why only one photograph? You think, nowadays, taking digital pictures is not very expensive. Tak si vždycky říkám, že tam jedna fotka, dneska digitální fotky nejsou moc drahé. We're giving billions of dollars for these programs. You think we could get more than one photograph? Máme biliony dolarů na tyhle programy kosmické, tak aspoň víc fotek by mohlo být. And then a few years ago, they announced that everything, all the NASA archives, everything they had, thousands of boxes of data from the moon, somehow or other mysteriously lost. Před pár lety oznámili, že všechny ty hromady materiálů, které měly v těch boxech ukryté někde z měsíce z těch tak se ztratily. America, the leader of the thing said, yeah, it's gone. Heck, we don't know where it is. Ten šéf tam říkal, je to pryč, my nevíme vůbec, kam se to hodilo. Billions of dollars worth of data. And heck, it's gone. We don't know what to do with it. Data za biliony dolarů, ale je to pryč, oni nevědí, co to je. Next time. Next time. It's been 40 years since you went to the moon, supposedly. How come you haven't gone back again? 40 let, co byli takzvaně na měsíci, tak už tam nemohli letět zpátky. You want us to believe you went to the moon. Začali jsme věřili, že jste byli na měsíci. Now you know there's great opposition. A teďka... No, there's great opposition. Many people are accusing them of making a hoax. Mnoho lidí už jako o nich říká, že podvádí. Not only Hare Krishna. Nejenom Hare Krishna. We were the first to accuse them of hoax. Jsme byli první, kdo je nářknul z podvodu. Not we shouldn't take credit. Prabhupada was the only one. Prabhupada. He said, there's nonsense. Not going there. To nesmysl, nebyli tam. So anyway, now other people are criticizing them. Teď je kritizují i další lidé. So they say, what is this nonsense? Of course we went to the moon. Samozřejmě jsme tam byli, to je za nesmysl. And if you ask them, well, it's been 40 years, why haven't you gone back? A když jim řeknete, ale je to 40 let, proč jste tam za tu dobu nešli znovu? They say, yes, India is going in a few years. India will be going. Indové tam poletí za pár let. But your technology is so much, thousands of times better than it was then. I would think you could go just like this now. Ale vaše technologie je dneska 1000krát vyspělejší, než byla tenkrát, tak jste tam dávno mohli být. How can you compare the computers 40 years ago to the computers now? Jak můžete srovnávat počítače před 40 lety k těm dnešním? You should be able to go. You should have a shuttle. Měli byste tam mít jako pravidelný spoj. Shuttle? Regular. So where's the shuttle? Takže to je. No? 40 years, not even one return flight. 40 let a ani jeden let zpátky. And all the archives lost mysteriously. Yeah, too bad. A všechny archivy se mysticky vypařily, takže to je hodně špatné. And in the future, India is going. A Indové tam poletí. This is the program. Program kosmický. But anyway, Krishna has his planet. Ale Krishna má svůj planetu. And there's full life there. Tam je život všude. Not too hot, not too cold. Ani moc horko, ani moc zima. It's not too sunny, not too just. There's always light. Je tam vždycky světlo. And Slunce moc nepálí. cows are Surabhi cows. They give unlimited quantities of milk. Krávy jsou krávy Surabhi, které dávají nekonečné množství mléka. You can have as much milk products as you like. Můžete mít mléčných produktů, kolik chcete.
No cholesterol problems. Žádné problémy s cholesterolem. Because the bodies there, they have no cholesterol. Protože těla tam nemají žádný cholesterol. Spiritual bodies have no cholesterol problems. Oni těla nemají cholesterol. You don't have to go and get your cholesterol checked. Nemusíte si nechat měřit tam cholesterol. Spiritual bodies last forever. Duchovní těla jsou navždy. And the cows give whatever, as much milk as you like. A krávy dávají tolik mléka, kolik si přejete. And there are trees there Jsou tam také called stromy, desire trees. stromy přání, Kalpabriksha. kalpabriksha. And you can go to a kalpabriksha and you can ask for anything you like. Můžete jít k těm stromům kalpabriksha a požádat je o cokoliv, co vás napadne. Just like nowadays, people go to a fountain. Lidi chodí k fontánu. And they take some coins and Chodí do té fontány. Tak si něco přejí. but they never get it. A nikdy to nestane. Or first star I see tonight, if I may, if I might. So make some wish on a star. This is Disney. You can thank Disney for all this nonsense. Disney můžeme poděkovat za všechny tyhle nesmysly. Jako Disney is first class atheist. Prvotřídní ateista. First class atheistic propagator. Prvotřídní ateistický propagátor. Everything but God. In all of his productions, everything you can wish for, you can ask this, but never God. A ve všech jeho filmech můžete požádat o cokoliv, přát si cokoliv, ale nikdy tam nefiguruje. Right? Pixies, stars, so many things you can wish for, ask for, but never God. Hvězdy můžete žádat o něco a tak dále, ale nikdy ne Boha. Whatever you imagine, that's wonder. Your imaginations are the best thing. Ale vaše představy jsou ta nejlepší věc, vaše fantazie. You can make up anything. Můžete si vymyslet, co chcete. There's no God. Žádný Bůh není. Don't put your trust in Disney. Takže Disney nevěřte moc. Disney was such a foolish person, excuse me for being, Byl takový hlupák Disney. but he was so foolish that when he was, he had lots of money and he was about to die. Měl spoustu peněz a když měl umřít, So he said, okay, freeze my body, and when technology comes up with the cure, then unfreeze it. tak říkal, And I'll bring me back to life, I'll give you more cartoons. zmrazte mě a když ta technologie pokročí, tak mě rozmrazte a já vám můžu dát zase další filmy pro vás. He didn't understand the soul. Nepochopil něco duše. He was thinking that he was just a body. Myslel, že jenom tělo. Like his little cartoons, he thought, I can make Mickey Mouse and I'm the same thing. Vyrobil to Mickey Mouse, myslel si asi to samý. He didn't understand that there's a soul inside the body. Nepochopil, že je duše v těle. When the soul leaves the body, that's it. You can't make the body alive. A když duše tělo opustí, tak je konec s tělem, nemůže to znovu přivést život. So this is their leader. Takže to je jejich vůdce. Anhayatandar Upaniyamana. Blind leading the blind. And everyone falls in the ditch. Slepý vede slepé a všichni spadnou do jámy. But when we talk about Krishna's planet, then they say, oh no, we don't believe this. This is mythology. A když mluvíme o Krishnové planetě, jak řeknou ne, tomu nevěříme, to je jenom mytologie. Why not? We have Vedic evidence of his planet. Ale my máme védské důkazy, že jeho planeta existuje. Eyewitness reports. It's like you have eyewitness news. Takže jsou k tomu očití svědkové. Eyewitness? What's the translation? Očití svědek. Eyewitness news. So eyewitness reports. Testimony. They've been to Krishna's planet and they're writing, they're saying about it. Jsou osoby, které byly na Krishnové planetě, viděli na vlastní oči a teď o tom píší. You don't believe him? Nevěříš, že? Who do you put your trust in? Tak komu věříš? Disney. Disney. And the newspapers. A novinám. And the politicians. A politiku. This is who you believe? Tomu věříš. Scientists. Vědcům.
They 40 years ago they went to the moon, supposedly. Nixon, that was Nixon's voice on there. They have a film while they're on the moon. And Nixon was saying it's a great step for mankind. You trust him? He was impeached. He was removed from office for being a cheater. Jo, on byl sesazen ze své pozice, protože podváděl. He's the one who supposedly took you to the moon. Ten, kdo vás takzvaně vzal na měsíc. So why do we put our trust in these people? Tak proč bychom lidem měli věřit? Why not put our trust in Krishna? Proč nevěřit Krishnovi? Not only Krishna, but all the devotees of Krishna. They have good qualities. Nejen Krishnovi, ale i odaným Krishnovi mají dobré vlastnosti. They're teaching us how to get free from lust and greed and anger and fear. Učí nás, jak se zbavit a chtíče, chamtivosti, strachu. Do you like to hold on to these nice things? Lust, anger, greed, fear? Chcete mít ty hezké vlastnosti, jako je chtíč, hněv, strach? You like it? Chcete? Líbí se vám? Why do people like to hold on to these things? Proč lidi mají rádi tyhle vlastnosti? We think without lust, if I don't have lust, I won't be a man, or if I don't have lust, I won't be a woman. Si myslí, když nebudu chtivý, mít chtíč, tak nejsem žádný muž nebo žádná žena. Right? We're afraid. Se bojím. If I give up my lust, then I won't be a real man. Když nebudu chtíč, tak nebudu skutečný chlap, opravdový chlap. If I give up my lust, I won't be a real woman. Když nebudu chtivá, tak nebudu opravdová žena. So therefore, I have to keep my lust. Proto si musím držet svůj chtíč. And along with lust, greed, A vedle chtíče přichází chamtivost, and then envy, závist, anger, hněv, fear, strach, illusion, iluze etc. a tak dále. Why do we want to hold on to these things? Takže proč se chceme držet těchto věcí? Krishna is saying, leave all these things. Krishna říká, zanech všech těchto věcí. Kamadinam katina katida bhavita jividesh. I've been serving these bad masters for such a long time. Já už jsem těmto špatným pánům sloužil tak dlouho. But now, by associating with the devotees, I've come to my real sense. I'm giving them up. Ale nyní jsem se díky sdružování s oddanýma jako probral a chci se jich vzdát. Trošku kyslíku. No tam to druhý, tam jsou háčky, tak na to. Okay. It is clearly mentioned here, Mam Upashasi. He comes to me back home, back to Godhead. Tady Krishna jasně říkal, Mám Upashasi, přichází ke mně, zpátky domů. Krishna is inviting us. Please come back to home, back to Godhead. This is where you live. This is your real home. Krishna nás zve, pojď, vrať se zpátky domů, zpátky k Bohu, to je tvůj skutečný domov. Come live with me in my, not Krishna alone, but all of the whole spiritual world. Pojď žít tady se mnou a nejenom s Krishnou samotným, ale s celým duchovním světem. All the Brijbasis, all the Dwarkavasis, all the Mathuravasis. I Brijbasis a Dwarkavasis a Mathuravasis. Explain what those two are. To jsou obyvatelé Vrindavanu, Dwaraky a Mathury. And all the cows and trees and rivers. Krávy se všemi krávami, stromy a řekami. And they're all living there eternally. A všichni tam věčně žijí. And they're inviting us, yes, come back, we're waiting for you. A zvou nás, pojď zpátky, čekáme na tebe. What are you doing in that horrible place, Earth? Co děláš na tom hrozném místě, na zemi? Everything's contaminated down there. Všechno je tam znečištěné. You know, there's a story about Indra. Je příběh
Indrou. Indra is the king of heaven. Indra je král nebes. So he did something wrong once, so he got cursed. Jednou něco vyvedl, tak byl proklet. He was cursed to become a hog on earth. Že se stal prasetem na zemi. So he became a hog and he got a wife. On se stal prasetem tady na zemi a dostal taky ženu svoji. And he had many little children. Měl mnoho takových malých They were living in their filthy hog styles. Žili prostě na tom špinavém vepříně. Eating stool. Jedli výkaly. Very happy. Byli šťastní. Yeah, they were happy. Byli šťastní. And then, so the other demigod said, well, you know, Indra was the king of heaven. Without him, our administration is not going good. We need him back. Ostatní polbozi říkali, Indra je král nebes a bez něj to tady teďka moc nefunguje, musíme ho pozvat zpátky. So they asked Rama to go and please try to request Indra to come back. Tak šli za Brahmou a říkali, prosím tě, a poprosím Indru, ať se vrátí zpátky. So Brahma went there to Indra, the hog. Brahma tam šel za tím Indrou v podobě prasete. And Brahma was able to communicate with him somehow. Brahma s ním dokázal komunikovat. He said, you should come back, they need you in the heavenly planets. Měl bys jít zpátky, potřebují tě na nebeských planetách. And anyway, what are you doing down here? Look at this. A vůbec, co tady děláš, podívej se na tu špínu. Oh, you're envious? Ty mi závidíš. You want my wife? Chceš moji ženu? No, I don't want. So, Indra, he couldn't imagine that he was the king of heaven before. Indra si nedokázal už ani vybavit, že byl král nebes předtím. This is the power of Maya. Moc Máji. He was so overwhelmed by Maya, he forgot that he was the king of heaven. Byl tak přemožen Májou, že zapomněl, že je král nebes. And Maya, she puts us in such illusion that we think that we're very happy, even if we're a hog in stool. A Mája dokáže takové věci, že si myslíme, způsobí, že si myslíme, že jsme šťastní, když žijeme jak prase ve výkale. Continuing. There are 5 different stages of liberation, and here it is specified that the devotee who has always lived his lifetime here, under the direction of the Supreme Lord as stated, has evolved to the point where he can, after quitting this body, go back to Godhead and engage directly in the association with the Supreme Lord. Je celkem 5 druhů osvobození a zde je upřesněno, že oddaný, který se celý svůj život strávený v hmotném světě vždy řídil pokyny nejvyššího pána, dosáhl úrovně, kdy se může po opuštění nynějšího těla vrátit k Bohu a být činný přímo v pánově společnosti. So that's the qualification. If someone engages his life fully in the service of Krishna, then when he gives up the body, he goes back to Krishna. Takže to je ta potřebná kvalifikace, když někdo celý život stráví službou Krishnovi, potom a v okamžiku smrti se přemístí zpátky ke Krishnovi. That's sensible. To dává smysl. He's serving Krishna now, and he's preparing. That's what I want to do. I want to serve Krishna. So when he gives up this body, then he goes back to Krishna. Takže slouží Krishnovi tady, připravuje se, když a opustím tělo, chci jít ke Krishnovi a proto, když opustí tělo, tak jde zpátky. But if during this lifetime I don't engage in Krishna, so how can I expect to go back to Krishna after this life? Ale když se v tomto životě nezaměstnám službou Krishnovi, tak jak mohu očekávat, že se budu moct vrátit zpátky ke Krishnovi? Then it means I don't really want it. Protože to znamená, že nechci ve I don't really want to go back to God. Ve skutečnosti nechci jít zpátky k It's Bohu. like you meet people, they say, oh yes, I love God and I'm really looking forward to going to heaven. Jako můžete potkat lidi, kteří říkají, ano, já miluji Boha a už se těším do nebe. Well, what will you do in heaven? A co budeš dělat v nebe? Same thing I'm doing now, I suppose. No, doufám, že to samé, co teďka. But you're forgetting God 99% of the time. Ale tady zapomínáš na Boha 99% svého času. So what do you do in heaven if you just forget God like here? Co budeš dělat v nebi, když tam budeš zapomínat na Boha stejně jako tady? Why is it heaven? Proč by to mělo být fakt nebe? They have a very vague idea of what
what heaven is. Takže lidi mají velice chabé pochopení toho, co nebe je. They don't even believe that God is a person. Oni dokonce ani nevěří, že Bůh je osoba. So they don't even know that God is a person and he has activities and friends. Oni dokonce ani nevědí, že Bůh je osoba, že má nějaké činnosti a že má přátele svoje. So you can imagine why they're not very interested in going back there, because they don't know there's anything there. Takže si můžeme představit, že proto nejsou moc nadšení zpátky k Bohu, protože nevědí, co tam je. Ask people, what does God do all day? Ptejte se lidi, co Bůh dělá celý den. Well, I suppose I don't know. I don't think he does anything. No, já nevím, no tak já myslím, že já nevím, no, asi nic nedělá. He's not really, a person, so to speak. On není vlastně asi jako osoba. It's kind of a light. Jenom nějaké světlo. So this is their conception of God. To je jejich pojetí Boha. Void, impersonal, maybe light at the best. Je nějaké prázdno, neosobno, při nejlepším světlo. No activities. Žádné činnosti. No friends. Žádní přátelé. His planet, I don't know. Jeho planeta, no nevím. Doubtful. Mám pochyby o tom, že něco takové bylo. So this is poor fund of knowledge. Takže to je nedostatek poznání. People are kept in ignorance. Lidé jsou udržováni v nevědomosti. But the Vedas have all the knowledge about God. Ale Védy mají veškeré poznání. Krishna Loka, Goloka Vrindavan, you can read all about it. Krishna Loka, Goloka Vrindavan, můžete se o tom dočíst. People are not interested. No, we're going to Mars next. No, lidi to nezajímá, ne? My se teď chystáme na Mars. Instead of hearing about Krishna Loka, no, we're spending $5 zillion to go to Mars. To send a probing. Dostali naslouchali o Krishna Loce, tak říkají, ne, my teďka utratíme biliony dolarů, aby jsme tam poslali nějakou sondu. We're doing scans. My jsme to tam vyfotili. Mars. And then afterwards, Venus next. A potom Venus. What do we get from Mars? What do we get from the moon? We got nothing. Few rocks. Co dostaneme z Marsu nebo z Měsíce? Pár kamenů, nic jinak. I saw one of those rocks. Jeden z těch kamenů jsem viděl. Have any of you seen? Viděli jste někdy ty kameny? In the Smithsonian Institute in Washington, D.C. They had one. I saw it personally, my own eyes. Ve Washingtonu v nějakém institutu jeden kámen mají, viděl jsem ho na vlastní oči. I saw they had it in glass and secure, locked up. Cameras, make sure no one took it. Mají to samozřejmě za sklem a je to zamčené, jsou tam kamery, aby to někdo neukradl. Armed guards. Ozbrojený Make sure no one took that stone. Aby opravdu zajistili, že ten kámen nikdo neukradl. It cost a lot of money. Stálo hodně peněz dostat tyhle kameny. And you know what they said? They said, this stone is from the moon. A tam je napsáno, tento kámen je z Měsíce. It looks quite similar to stones you might find from Arizona. Vypadá dost podobně jako kameny, které se nachází v Arizoně. Why do you think they said that? Proč myslíte, že to tam napsali? Because it's from Arizona. Protože je z Arizony. They said it looks just like stones from Arizona. Šel tam vypadá přesně jako kameny z Arizony. Now we know where it's from. So everything is upside down in this world. We're spending so much energy to try to discover these things. Instead of, why not discover the Vedic knowledge from within or from the Vedas? V světě je všechno vzhůru nohama, snažíme se tady odhalovat takovéhle věci, místo aby jsme se snažili odhalit svět a ze svého nitra tyto věci. So our scientists are just like Disney, Star Wars. It's all imagination. Tyhle vědci dnešní jsou jako Disney, jenom představy produkují. Such and such galaxy, so many quasars, so many hundreds of millions of light years away. Tolik galaxií a kvasarů a tolik milionů slunečních let vzdálených. Where's the proof? Can you prove
that it's 100 million light years away? Můžete dokázat, že to je 100 milionů světelných let daleko? How do you prove it? Jak to dokážete? If I ask you, you're Mr. Scientist, yes, okay, that's correct. Se vás zeptám tedy, pane vědče, tady s veškerou úctou. So, you say that quasar and that galaxy is 100 million light years away. Říkáte, že tam ten kvasár v té galaxii je 100 milionů světelných let vzdálený. Can you give me some proof, please? Můžete mi prosím vás dát nějaký důkaz? Oh, you're doubting Vy máte science? Vědě nevěříte? You are doubting science? Vy nevěříte vědě? We've given you computers, we've given you television, we've given you contraceptive pills. Máme počítače, televizi a antikoncepci a vy nevěříte. You don't trust us? Vy to nevěříte. They become very offended. Se cítí velice uražený. Very insulting. What do you know about quantum physics? Co ty víš o kvantové fyzice, no? So, what? You don't know. Tak ticho, nevíš nic. You know nothing. Just believe what we say and don't ask questions. Nic nevíš, tak nám jenom věř a žádný otázky. Anyway, you have no brain to understand. Stejně nemáš mozek. Only the PhD group we can understand. Jenom my, co máme PhD, to můžeme pochopit. Anyone who has no interest but to dedicate his life to the service of the Lord is actually a sannyasi. Každý, kdo nemá jiný zájem, než zasvětit svůj život službě Pánu, je ve skutečnosti sannyasi. Such a person always thinks of himself as an eternal servant, dependent on the supreme will of the Lord. Taková osoba se vždy považuje za věčného služebníka, závislého na svrchované vůli Pána. As such, whatever he does it for the benefit of the Lord. Proto vše, co dělá, dělá v Pánu v prospěch. He does not give serious attention to the fruit of activities or prescribed duties mentioned in the Vedas. A koná cokoliv, koná to jako službu Pánu, plodonosnému jednání či povinnostem stanoveným ve védských písmech nevěnuje žádnou zvláštní pozornost. For ordinary persons it is obligatory to execute the prescribed duties mentioned in the Vedas, but although a pure devotee who is completely engaged in the service of the Lord may sometimes appear to go against the prescribed Vedic duties, actually it is not so. Obyčejní lidé musí plnit povinnosti uvedené ve Vedách. I když se však někdy může zdát, že čistý oddaný, zcela zaměstnaný službou Pánu jedná v rozporu s předepsanými védskými povinnostmi, ve skutečnosti tomu tak není. Like this. Ordinarily, if you want to see the Prime Minister, you have to go through a lot of procedures. Normálně je tomu tak, že když chcete vidět premiéra, tak musíte podstoupit různé věci. Isn't it? Není to tak? Have any of you ever tried to see the Prime Minister? Jste se někdy snažili setkat se s Have premiérem, a personal meeting with him? mít s ním osobní setkání? Anyone ever tried? Snažil se někdo? No, but it's a lot of, you have to write a letter, Napsat dopis, and then probably you write a letter to the Prime Minister, and you get a letter back from the Secretary. The Prime Minister thanks you very much for your letter. se snažíte napsat dopis premiérovi, pak vám přijde odpověď od jeho sekretáře, že pan premiér vám děkuje za váš dopis. No, but I wanted to have a meeting with the Prime Minister. Tak jste psal znovu, ne, já jsem chtěl se setkat s panem premiérem. So please contact this office here and speak with something. They will try to arrange. Takže prosím vás, obraťte se tady na tu kancelář, vám odepíšou a oni to s váma So zasou. then you write to them, and then after some time you write back. It's a whole procedure. Takže napíšete zase, oni vám za nějakou dobu napíšou zpátky, je to celý postup. It takes a long time. It's not an easy thing. You can't just say, tomorrow I want to have an appointment with them. Že to trvá nějakou dobu, nemůže to být hned, nemůžete říct, zítra se chci setkat s premiérem. But if you happen to know a very dear relative of the Prime Minister and you're friends with him, Ale když máte dobrý přátelský vztah s nějakým jeho blízkým příbuzným, say my friend is the nephew of the Prime Minister, very beloved nephew. a můj kamarád je synovec premiéru, velice oblíbený synovec. So the nephew says, I'm meeting with the Prime Minister next week, we're having
a get together at his house. I can bring you. You can come with me. Tak on má, ten kamarád nám může říct, no já se s premiérem uvidím příští týden u něj doma, jdu k němu na návštěvu, tak tě můžu vzít sebou. So then what do you do when you get those letters from that office over there? It comes in the mail. Takže co budete dělat s těma dopisama, který vám chodí zpátky z těch kanceláří? What do you do with those letters? Co s ním mám dělat? Huh? Yeah, throw it in the bin. Vyhodíte je do koše. You don't need it anymore. Nepotřebujete je. I don't need those letters. Nepotřebuju ty I don't dopisy. need to go through all those procedures. Nemusím podstoupit nebo jít skrz ten proces celý. I don't have to, send a report, a resume about myself, photographs, references, appear for a personal, private, interview. Nemusím posílat svoje fotky a nějaký životopis a takovýhle věci, abych se mohl dostat. I don't have to do any of those things. Nemusím nic z toho dělat. Why? Proč? Because I'm friends with the nephew. Protože můj kamarád je a jeho synovec. The nephew is taking me. I don't need all these papers anymore. I don't need the ordinary procedures. Takže proto nepotřebuji všechny ty papíry a obyčejné postupy. Ordinary procedures are for other people. Ty běžné postupy jsou pro ostatní. But I have a relationship with the nephew. Ale já jsem kamarád s jeho synovcem. You understand? That's the point. So if you make a connection with a devotee of Krishna, you're in. Takže když navážete vztah s oddaným Krišny, tak jste tam. You don't have to go through the other procedures anymore. Nemusíte podstupovat ty obyčejné postupy. The devotee takes you into Krishna. Oddaný vás vezme si Krishna. That's what it means. To je to, co je tady řečeno. So any questions? What happened to our air there? Co se stalo našemu kyslíku? Just a little. Maharaj chtěl tam. Jenže že tady zima přišla. Prosím? Že už tady byla matkám zima. Omrzení. Just a little. So any questions? Nějaké otázky? Anyway, first we'll see if any guests have questions. Někdo z hostů má nějakou otázku? Okay. Louder so they can hear, huh? He wants to know if the secretary of the premier can have darshan of the premier without going through the procedure. Secretary, of course. Secretary is he's very intimately associated. That's like the spiritual master as the secretary. He's very dear to Lord Krishna. So, if you're friends with the secretary, then you get to have darshan. How do you become friends with the secretary or the nephew of the Lord? But if you have a sincere desire, the eagerness, if you're eager to see the Lord, then that's the qualification. But it is said that don't try to see God directly, but try to act in such a way that God will see you. Říká se, nesnaž se vidět Boha přímo, ale snaž se jednat tak, aby chtěl vidět tebe. If you behave nicely, then God will want to see you. Když se budeš chovat hezky, tak Bůh tě bude chtít vidět. He'll call for you. He will call for you. Zavolá tě. Let me see that Adi Purusha. Chci vidět toho. Bring him in. I've heard so many nice things about him. I heard he's a very nice devotee. Bring him here. I have some prasadam for you.
To je takový hezký odaný, třeba pro ně nějaký krasán. Hare Krishna. Other questions? Já jsem se chcel opýtať, že vlastně ty hvězdy a planety, že já to chápem tak, že hvězdy vlastně neexistují, že jsou to planety, či by mohli náračnějšího k tomu povedat. So he wants to know about the stars and the planets. His understanding is that stars actually doesn't exist because they are all planets. Well, they say they're suns. Scientists say Vědci říkají, že to jsou slunce. The sun is also a planet. Ale slunce je taky planeta. They have their own terminology. Mají svoji terminologii. Still, sun is a planet, moon is a planet. Slunce je taky planeta, měsíc taky. They say it's a sun. They say the stars are actually suns. Oni říkají, že hvězdy to jsou slunce. But according to the Vedas, there's only one sun in our planet, in our universe. Ale podle Véd je v našem vesmíru jenom jedno slunce, když vědci říkají, že mnoho sluncí. We accept the Vedic view more than theirs because the Vedic view is being given by persons who actually have been to all these places. My tedy raději přijímáme ten védský pohled na věc, protože tento pohled je od bytostí, které byly v těch místech. Whereas the information about the universe that we get from the scientists are all from people who lived here and never went there. Ale informace o vesmíru, které dostáváme od vědců, jsou od lidí, kteří žili tady, kteří tam nikdy nebyli. It's like learning what's on the 100th floor of a skyscraper from a little cockroach who lives in the basement. He never left the basement. To je stejné jako učit se o tom, co ve 100. patře mrakodrapu od švába, který žije ve sklepě, který nikdy ve 100. patře nebyl. If you want to know about what's on the 100th floor of the skyscraper, you don't ask the cockroach who's lived in the basement his whole life. Takže když se chcete dozvědět, co je v tom 100. patře mrakodrapu, tak se neptejte švába ze sklepa. You may go to the best, the most intelligent cockroach down there. Můžete jít za tím nejchytřejším švábem ve sklepě. Would you please tell me about what's on the 100th floor? Mohl bys mi říct, co je na tom 100. patře? I think perhaps maybe it's like this. Já si myslím, že to je takhle asi možná. Wow, such great science. Taková věda. This is how we're learning about the universe from the cockroach scientists. Takhle jsme informováni o tom, co je ve vesmíru těmito švábům podobnými vědci. So someone may criticize, oh, you're being very harsh on them, that's not very nice. Někdo teďka řekne, jste na ty vědce trošku jako tady hrubý, to není pěkné. But they're speaking all nonsense. Ale oni všichni mluví nesmysly. They said, I went to the biggest planetarium in the world, Hayden Planetarium in New York. Jsem byl v největším planetáriu na světě v New Yorku. It says that the Big Bang had a big explosion and everything came out of the void. Tam říkají, že vesmír vznikl z velkého třesku, který pochází z prázdnoty. What does void mean? Co to je ta prázdnota? What's the definition of void? Co je definice prázdnoty? Že tam není nic? There's nothing there. Very good. Velmi dobře. So if there's nothing there, how can the whole universe come out of it? Takže jestliže tam nic není, jak by z toho mohl být celý vesmír? Explain that science to me. Tohle tu vědu mi Show me, according to scientific principles, how universes can come out of nothing. Ukažte mi podle vědeckých zásad, jak vesmír může vzniknout z ničeho. This is rascaldom.
darebáctví, lumpárna. It was right there. The whole universe has come out of void. Přímo tam to říkají, v tom největším planetáriu. Celý vesmír vznikl z prázdnoty, z ničeho. Věda. So this is why it has to be publicly disputed. Proto se to musí veřejně na to poukázat. Okay, any other questions? Nějaké další otázky? Tam vo výklade bolo, že pôjdeme domov Bohu, keď budeme celý život ako Krishna vedomé alebo v oddanej službe. Že ako sa k tomu vzťahovať, že celý život, keď každý začne v nejakom inom veku v tomto živote. Here it was said in the purport that those who spend whole life by serving Krishna and go back to Krishna, so how we can apply to this when we Last part of the life also. Poslední část života taky. A she's asking when we came later, not whole That's what I'm life. saying, last part of the life. Že poslední část života aspoň. Okay? Jo? From whatever you find out, you're supposed to take it up. Z každého bodu, že jsme se dozvěděli o Krishna vědomí, máme od té doby pokračovat. Better late than never. Lepší pozdě než vůbec.